Ke konci prázdnin proběhla další preventivní akce Policie České republiky s názvem Za šťastný návrat. V souvislosti s ukončením prázdnin houstne silniční provoz, takže i Policie České republiky na tuto situaci reaguje. Máme několik dopravně bezpečnostních akcí, kdy se zaměřujeme na všechny účastníky silničního provozu, jak na řidiče motorových vozidel, tak i na řidiče nemotorových vozidel, i na chodce. Kontrolujeme dodržování bezpečnostních předpisů, kontrolujeme, zda řidiči dodržují zákaz požívání alkoholu, protože stále jsou řidiči, kteří tady toto podceňují, řídí pod vlivem alkoholu. Alkohol bohužel vede k tomu, že řidiči často přeceňují své síly, mají zpomalené reakce a tím pochopitelně narůstá i počet dopravních nehod. My se touto dopravně preventivní akci snažíme právě preventivně působit na všechny účastníky silničního provozu a eliminovat riziko dopravních nehod. Častým nešvarem řidičů právě v tom prázdninovém provozu a ke konci prázdnin je to, že hodně spěchají, takže potom třeba jim dělá velký problém dojíždění kolon, taky řidič by měl být odpočatý, aby právě dokázal na tyto situace rychle reagovat. Častým nešvarem je také telefonování za jízdy a vyloženě hazarderstvím bych nazvala posílání SMS zpráv. Zaměřujeme se i na technický stav vozidel, zaměřujeme se i na situaci před přechody pro chodce, kdy kontrolujeme, zda účastníci dodržují světelné signály, ať už jsou to chodci nebo řidiči motorových vozidel. Samozřejmě se zaměřujeme i na novelu zákona, která ukládá chodcům mít nebo používat reflexní prvek za snížené viditelnosti mimo obec. Osádky vozu, především děti, byly přezkoušeny ze svých znalostí týkající se silničního provozu a první pomoci. Jenom když jsou ze stola, přesně tak, že jezdit nemůže, ale může ho přejít. A víte, od kolika krát můžete sami na silnici? Od deseti, no vy jste to rachitrý věci. Když si tady zodpovíte, potom správně tady tyhle ty otázky, tak si tady můžete napsat jméno, ty máš růžové, Marbinko, a ty máš růžové, modrej. A už můžete sami na silnici. Většina dotazů byla odpovězena kladně a tak nechyběly i odměny z rukou policistů. Můžeme tedy doufat, že tato akce do budoucna přinese své výsledky a na silnicích to bude znát, ať již v počtu omezení dopravních nehod nebo ve vzájemném sechování řidičů vůči sobě.